Just dám všechny moje jméno Pika, vítám vás u dalšího videa a dnes to je takový zvláštní video. Ano, actually, to je 5 let na YouTube. 5 let. Ano, teďka jako všichni ty kidi, například jako Yogo, tak řeknou, ale ty se zaregistroval v roce 2020 a ty nemůžeš být 5 let na YouTube. Je to takhle, měl jsem víc YouTube kanálů. Actually jsem měl 3 a jeden jsem asi 3x přejmenoval a ten druhý jsem přejmenoval 2x. Abyste to tak pochopili, tak můj první kanál se jmenoval Tomáš Pikal, jmenoval jsem se tam Tomáš Pikal svým jménem Tomáš Pikal. Jo, a pak jsem se přejmenoval na jméno Omeganus a pak jsem se jmenoval na chvíli Cybonic, pak jsem se zpátky přejmenoval na Omeganus a vytvořil jsem nový kanál, kde jsem se jmenoval Gamesmart TV, tam jsem se přejmenoval Studio Gamesmart TV. Pak jsem měl ještě jeden, ale ten nikdo neřešil, protože ten byl jako vedlejší, to byl Express Mars TV, teď už je to Music Mars TV. Pak jsem si vytvořil další to, protože my smazali ten účet, Studio Games Mars TV, a to jsem přejmenoval na Piky. Takže já z Piky. Dobrý den. Abychom si to ujasnili, jsem už 5 let na YouTube oficiálně, já to točím 11.11. Ale actually, teď je pro vás. Pokud to sledujete ten den, kdy to vyšlo, tak je 19. prosince 2021 a já oficiálně oznamuju, že jsem na YouTube 5 let. Abych to řekl zkrátce, něco se teďka bude dít. Teďka vyjde toto video, což vy ho teďka vidíte. A od té doby, co teďka vyšlo, tak už chci natáčet víc aktivněji. Nenatáčel jsem, protože jsem na to neměl čas, škola, učení. Bylo to na mě trošku hodně a navíc ještě jedna taková soukromá věc, ale to říkat nebudu. Takže právě od tohohle dne, od 19. prosince, tak chci začít točit family friendly content, chci začít točit aspoň jedno video týdně, ale za těch 5 let jsem se vůbec neposunul, protože mám 57 odběratelů, možná 56, možná 58, možná jich mám ještě víc, možná ještě méně. Takže ano, máte se na co těšit. Já tady z mýho pokoje, z mého studia, oznamuju, že 5 let na YouTube už mám za sebou. A možná dalších 5 let před sebou. Pokud mi po tomhle videu nesmaže YouTube kanál. Teďka přemýšlím, co bych vám ještě oznámil. Asi to, že jsem už o rok starší od 5. listopadu. To už je asi vše, dámy a pánové, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, sdělejte všem svým kámošům, aby mi dali odběr, protože jako fakt jsem docela sosat. A ještě jedna věc. Pokud byste chtěli nějaký série, pište dolů do komentářů. Pokud byste měli nějaký návrh, je celkově, pište do komentářů. Samozřejmě, že budu nějak dávat o sobě vědět, co se bude dít a tak. Takže do komentářů pište a já se s vámi loučím. Dejte like, odběr, komentář, dělejte, protože mám malou odběratelů, protože mi kaci klesly a uvidíme se do dalšího videa. Takže zatím čau!